českého poháru ruských kol pro 2016 ve svém druhém vydání je právě tady a právě teď v Teplicích. Na první pozici po úvodních metrech v tuhletu chvilku David Zadák, který tam má po svém boku 308 minutů. Vyprodukovat si tak velmi slušnou pozici.
nejlepší v kategorii šanci divinet, to jest Tomáš Tamka, Jarda Toukal a David Šulc. Posuneme se do vyšší věkové kategorie, a to konkrétně do kategorie kadetů. Na třetím místě se mezi kadety umístil zástupce české spojitelny Special Junior Mountain Bike Team František Honza. Druhé místo pro Express.cz z Meridaný Kulín a pro Jakuba Šíra. A vítězství pro českou spojitelnu Specialized díky Samueli Jeroušovi. David Zadák. David Zadák dnes nenašel přemožitele a skvělým stylem si dojíždí pro vítězství. Za ním dojede na druhé pozici jeho týmový kolega, který už na začátku cílové rovinky přijímá gratulace.
Má před sebou posledních pár metrů a spěchat rozhodně nemusí. Tahle dvojice se dokázala odpoutat velmi výrazně. Jaromír Skála vystoupí na druhý nejvyšší stupínek v konečném hodnocení Strabag českého poháru horských kol. Mezi juniory v extrémně nabité kategorii tak bude brát stříbrnou pozici. Jaromír Skála, česká spořitelna Specialized Junior Mountain Bike Team. Dvojice nejlepších je v cílové lajně. Uvidíme, kdo se tady objeví na pozici číslo 3. 336 si na svém bajku veze Jan Šmída, drahanský sport tým. Návodník, který bude stažen z tratě, protože dostal od těch nejlepších jedno kolo. Myslím, že tady budeme mít třetího závodníka, to je Matuš Štoček, kdo teď najíždí do té pro něj obtížné technické pasáže na levou ruku. Vidíme, jestli se nám to potvrdí, jakmile projde a uvidíme dobrý výhled na startovní číslo. Je to tak? Ano, je to slovenský borec, který se dokázal probít s tím startovním polem směrem vzhůru a se startovním číslem 352 si dojet pro elitní pozici v konečném hodnocení dnešního závodu Strabag českého poháru horských kol. Před ním ještě cílovou rovinkou teď je projíždí Jan Marek. Za ním už ale vidím dalšího borce, který si půjde pro čtvrtou pozici v konečném hodnocení. Mezitím se ale můžete seznámit se třetím nejlepším bikerem juniorské kategorie dnešního programu. A tím není nikdo jiný než zástupce akademie Petra Slagana, Matuš Štoček, borec, který se dokázal dostat na pozici číslo 3 v konečném hodnocení mezi juniory v závodu Strabag českého poháru horských kol. A jdeme do úvodního úseku dnešního závodu na 6 okruhů. Na první pozici se v tuhle chvíli naprosto jednoznačně dostává s 425 Lucie Veselá, má vedle sebe Barboru Průdkovou, mladou bikerku, která patří do kategorie do 23 let, která se teď dokázala dostat na druhé místo v tom průběžném celkovém hodnocení. Když se podíváme na to, jak to první nebo hned ve druhé lajně, které budou bojovat s tratí, teď už je tady máme vyrazili na start dnešního závodu, vyrazili do tratě, kdo se nám tady předvede na první pozici, mezi tím už projíždějí také dámy do svého druhého úseku dnešní tratě a tady je to odpoznání zajímavější, protože se nám tady do, dalo by se říct, už úniku dostává Barbora Půdková na jezdu do už zatočené části tratě juniorky. Teď ale stav karetek, závodnice, které už máme při nájezdu pod cílovou bránu. Mezitím u juniorek žádné překvapení. Adela Šafářová na první pozici. Výbornou startovní rovinku tady předvádí mezi karetkami speciálně Tereza Vaníčková a Tereza Sásková. Dvě Terezy na prvních dvou pozicích, zatímco mezi juniorkami se ukazuje... aby
proti té konkurenci. Na sjezdu v tuhle chvíli máme druhou ženu konečného pořadí, to je Geta Mikkelsová, Belgičanka z týmu Versnew Team. Cílová rovinka ale patří dnešní vítězce. Dámě, která jela nikoli skvěle, ale ještě o něco lépe. Jana Čičinkarová si dnes dojíždí pro vítězství v rámci závodu Strabag českého poháru horských kol. Jana Čičinkarová, nejlepší z žen v kategorii elite i v kategorii do 23 let, dominuje dnešnímu pořadí a o zásluze a naprosto právem se jí jde na stupně vítězů pro pozici číslo 1. Na druhém místě potom dojede tuhle skvělou Belgičanku, která je o poznání, pokud je hezkých o pár let zkušenější než česká bajkerka. Prvních 14 let závodních zkušeností dělí první a druhou ženu konečného pořadí. Jana Čičinkarová vítězí na druhé pozici, Geta Mikkelsová a třetí místo to poputuje za mexickými barvami. V dalším druhém pokračování se umisťuje Mexičanka Daniela Campuzanová, závodnice, která se v kategorii elite ženy jede pro druhé místo. Do cílové lény bude spěchat také druhá Češka, Jitka Škarnicová, závodnice České spořitelny a Koláre. Ta v tuhle chvíli už je na poslední části, která není pokrytá asfaltem. Také Petra Sagana a Jana Škarnicová a v tuhle chvíli budeme moci sledovat ten souboj o první, druhé a třetí místo, jakým způsobem se také bude dařit startovnímu číslo 71. Petr Sagan zatím na třetí pozici, pokud se podíváme na startovní číslo 3, tak to bylo zatím na prvním místě. Ano, startovní číslo 3 a viděli jsme tam zatím výborné výkony také českých závodů. Yes, yes, yes.
Budník, který tady nepozná sobě Rovnáru. Jan Škarnicu s medlem hlavu českého poháru. Je tady zatačeno kipiny pro první místo. Jan Škarnicu v první pozice. Tohle to je muž, který bude první místo. Jan Škarnicu, který se nám objevil na první pozici. Mezi tím závodníci, kteří už vyrazili ztráceli a my budeme hledat druhé místo. Jiří Novák a byl tam také jeden z belgických závodníků. Závodníci, kteří ztráceli zhruba 15 vteřin. Mezi tím Jan Škarnicu může slabit další první místo a další závod v kategorii C1, který bude znamenat první pozici. Startovní číslo 74, starting number 74 in the silver medal. Second place for Ruben Schaller from Belgium. Congratulations to Belgium. A teď už Jiří Novák, který si bojal pro třetí místo po výborném výkonu. Po výborném výkonu Jiří Novák se startovním číslem 13 bude na stupních vítězů. Dívejte se ale na zelený dres, dívejte se na Petra Sagana, dívejte se na úřadujícího mistra světa, dívejte se na muže se startovým číslem 71, dívejte se na legendu ze Slovenska, který navštívil Teplice a v tuhle tu chvíli si dojíždí pro výborné čtvrté místo. Tohle ten muž, který ukáže další parádičko, tohle to je Petr Sagan. Petr Sagan, který vám děkuje za vaši atmosféru. Co víc říct k tomu, co tady předvedl Petr Sagan. Díky vám divákům, ne stovkám, ale tisícovkám, které sledovali druhý český pohár cross-country v Norsku. Ale Jan Škarnicl ukázal svoji formu a svoji extra třídu. Podle těch výsledků, které tady máme k dispozici, a teď už je také Jan Nesvatba, startovní číslo 3, a bude to velmi cenné páté místo. Magdalena Mišoňová, Sokol Velkeš. Vítáme také lidi, kteří budou předávat ceny. Kátor a primátor města Teplice, Jaroslav Vaníčková, které se sám zpravili. Tam zůstaneme, posuneme se ale do kategorie juniorek. Na třetím místě se umístila in junior category third place goes to Maria Dering, Germany. První místo pro výbornou růčku Marie Kinohovu. Na druhém místě Denis Kukešová, český tým Nábor. A výbornou v kategorii Měrek se stává Adéla Šafářová, Lutrec Echelajs Leysin. We are looking for and we're waiting for Maria Dering, bronze medalist from Phoenix Race. Maria Dering from Germany, finishing on the third place from position. Maria Dering from Germany. Vypadá to, že tady máme dvě závodnice na prvním a druhém místě, Denisa Lutrecová a Adéla Šafářová. U juniorů zůstáváme teď konkrétně, ale u mužské kategorie, tedy junioři muži. Na třetím místě se umístil a zároveň se omluvil, protože musel odjet Matuš Stoček z Akademia Petra Sagana, slovenský reprezentant. Ale spolu takhle nadáležu třetí místo. Druhé místo mezi juniory do České republiky díky Jaromíru Skálovi, česká spořitelná Specialized Junior MTB Team. A vítězem kategorie juniorů se opět za ČS Specialized Junior MTB Team stává David Zadá. Jaromír Skála a David Zadá. Viděli jste v cíli tu obrovskou radost prvních dvou, kteří už přijde.
kategorie, to už je skutečně expertka. Velmi stále a David Zadák. Pokračujeme v kategorii ženy do 23 let. Women Under 23. Na předním místě se vede zkusila Barbora Půtková, Nutren Specialized Lacing. Druhé místo vyvolová second place v kategorii Women Under 23 do Austru Nadia Heidel z Austria. A vítězku v kategorii žen do 23 let se stává bajkerka Sramita Strek Jana Čečinkarová. Tři nejlepší závodnice v kategorii do 23 let. Je tady více než 10 závodnic, které se dostaly do cíle a byly tak klasifikované. Skutečně je tady tento nejlepší, co jsme mohli vidět v rámci druhého českého poháru horských kol. Andrej Jaroslav Kubera je... ...zasloužený potles třem nejlepším ženám v kategorii do 23 let. Muži kategorie do 23 let, ve stejné věkové kategorii tedy zůstáváme i pro tři nejlepší muže. Na třetím místě se dnes po velkém boji umístil Lukáš Kobes z Velosport Domažlice. Druhé místo v kategorii do 23 let vybojoval Jan Reichardt, česká spořitelna Ekoly. A vítězem kategorie do 23 let se stává biker Nutren Specialized Racing Matěj Kůvek. Pavel Doležel.
kromě Stanovice, pan Jaroslav Kubera, ti všichni blahopřejí a gratulují do lepší dělat dnešního závodu. Kvalitních kategoriích, jak pro muže, tak pro ženy, platí pro první místo i poměrně tučné Braispany 16,5 tisíce. Takhle Silvie český pohár i v letošní sezóně, i v sezóně 2016, se líbí partnerů českého poháru horských kol 2016. Je nejlepší v kategorii ženy velice, Jitka Škarnicová, Zadia Heidel, Daniela Kampuzal, Žena Michel a vítězná Jana Čičinkanová.
Ten. Čím, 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 č